Takže musí mi položit otázku z pravého stehna, což je 10%. Budou se muset zeptat na levé stehno a to už je 20%. Taky dojde na jedno z předloktí, což znamená, že jsem prošel. Mám to v kapse, cokoliv z levého leni na bonus. Zkouška. Šikulko, podpětí proudu je... Cože je? Podpětí proudu je stejné. Podpětí proudu je svízelné. Podpětí proudu je sporné. Co je to za hrůzu? Co má tohle všechno znamenat? Pokryl jsem si tělo naprostým a kardinálním a přímo neuvěřitelným blábolem v hatmatilce. Bože. Plus 20% kurzu minus Pythagorova věta, to znamená násobeno 2 děleno osou x minus 1 rovná se celková rychlost červeného trpaslíka, což znamená, že vím všechno o vesmírném inženýrství. Naposledy dobré ráno, Listre. Máš všechno na háku, Rimre? Pár mezer, ale myslím, že to vyjde. Takže si nic nepamatuješ. Mysli si, co chceš, Listre. Jo, R-I-B-A. Takhle odhláskuješ rybu. A pak se sekneš. Už to mám před očima přímo jako živý. Sklapni, Listre. Bim bam. Účastníci důstojnických zkoušek nechť se dostaví do místnosti 14 v 21. podlaží. Všem připomínáme, že drogy na učení jsou nepřípustné a mohlo by dojít i na vyšetření moči. Veškerá moč přistižená při podvádění bude vyloučena. Držím ti palce, Rimre. Netřeba, Listre. Odcházíme v klidu a s hlavou vztyčenou. Tak začneme. Máte na to 3 hodiny. Žádné modemy, ani mluvení a porušování pravidel. Otočte list, hodně štěstí.